Zdravím tady Trout, vítám vás u nového videa do naší staré série, ve které hrajeme různé sběratelské karetky. Konečně mám o víkendu totiž trošku víc času, takže se můžu vrhnout na některé resty. No a jedním z nich je právě i tady tahlensta záležitost, kterou jsem nedávno objevil. Jmenuje se Marvel Snap. Hrajeme ji teďko na Steamu, ale jinak originálně je pro telefony, celé rozhraní je tomu přizpůsobeno a musím říct, že na cestách se hraje hodně dobře, už jen proto, že jednotlivé zápasy trvají zhruba 2-3 minutky. Máte balíček 12 marveláckých hrdinů anebo záporáků. To záleží, čemu dáváte přednost. Před sebou pouhých 6 kol. No a za cíl samozřejmě porazit vašeho protivníka. Jak můžete vidět, tak tohle je jedna z těch her, které vás hned po spuštění bez možnosti volby vrhnou do tutoriálu, takže jdeme na to. Každopádně máme tady Spidermana, který má nějakou sílu, řekněme sílu 2. Dáme ho sem. Cílem hry je vyhrát 2 ze 3 oblastí, aktuálně teda tady máme jen jednu, New York. Ale ono se to bude postupně rozšiřovat, protože tutoriál. Samozřejmě ukážeme si i nějaké ty další hry, protože jak říkám, je to opravdu rychlovka. Jo. Každá karta má sílu, větší síla vítězí, klasika. A tady je počítadlo kol. Teď máme kolo 2. Takže tady nahodíme další karetku. A uvidíme, jak rychle dokážeme přeto. Jo, vyhraj 2 ze 3 lokací, to jsem právě řekl. A tutoriál nám to řekne taky. Krása. Star-Lord má speciální abilitku. Těch abilit je tady několik druhů. V podstatě on reveal je starý známý dobrý Battlecry, který známe například z Hearthstoneu, že jo. Pak jsou tady ongoing efekty, což znamená, když je ta karta na boardu, tak to něco dělá, nějaké destroye a podobně. Není těch mechanik tady tolik. Ale to vůbec nevadí. OK, a já to švihnu sem. Takže Star-Lord, když ho zahrajeme na oblast, kde soupeř v tom stejném kole zahraje nějakou svoji kartu, tak dostane bonus. Paradička. Kolo. Třetí. A máme si jakoby kliknout na lokaci, abychom viděli, co ta lokace dělá. Tady tahle lokace při odhalení nám dává kartu. A většina karet má speciální abilitky. Tahle ženská Medusa, když ji zahrajeme na střední lokaci, tak má plus 2 síly. Jo, chceme ji hrát tady tenhle ten zase, když budeme hrát další kolo. Kartu na stejnou lokaci zase se bufne. Ty mechaniky tady fungují, musím říct, hodně pěkně. Karty se doplňují a tím, že jich máte jenom 12, tak si stavíte v podstatě jedno kombo, které během 6 kol musíte, že jo, procnout. No, to nám úplně nefunguje, teď jsem to tady trošku za to, protože máme Ironmana a ten má právě ongoing a to, i když sám má sílu 0, tak zdabluje. Jo. Tady výborně zase při revealu dostanu naše karty v ruce 2 síly, takže Iron Man má na jednou sílu 2. Já ho chci hrát do komba, takže ho chci hrát tady, protože Hawkeye dostane 2 power, Iron Man má 2 a tím, že on má ongoing effect, tak to tady celé zdabluje. A jak
nám bylo řečeno, nepotřebujeme vyhrát všechny tři. Nám stačí vyhrát dvě ze tří lokací. Jo, což je úplně super. Hulk. Musím říct, vypadá to strašně dobře graficky. Jo, komiksově ty kartičky, to si potom taky ukážeme, se vylepšujou, ty efekty se jakoby prohlubujou, když to tak řeknem. A má to docela dobré prvky, kdy vás ta hra táhne, abyste ji hráli, protože vás odměňuje docela hodně za začátku, později samozřejmě se to trošku zpomalí, ale ten business model je tady udělaný dobře. Není to extra agresivní, nemáte tady ale v pozdějších fázích věci úplně zadarmo, i když dokážete hrát docela dost, protože máte až 6 daily questů, dostáváte je po 2 co 8 hodin, takže tak nějak průběžně máte tady Game Pass mise, máte tady další mise, máte toho tady strašnou spoustu. Jo, a teď jsem tady upgradeoval Meduzu. A to je právě, že se ty kartičky zlepšujou. Ne jenom, řekněme, základní verze a zlatá verze, ale máte základní verzi, pak máte rámeček, pak máte, že ta postava vystoupí z toho rámečku, pak máte, že je animovaná, vystoupila z toho rámečku. Tady ta cena energie bude animovaná, celé to se docela nabaluje. A když už si myslíte, že máte kartu vylepšenou, protože má, řekněme, já nevím, 5-6 levelů, kdy poslední je Infinite, tak ne, vy dostanete ultimátní verzi karty, kterou vylepšujete znova, což je super. Tak, máme tady energii, s kterou začínáme, takhle tak v podstatě vypadá každá hra, nebo každý začátek hry. Na začátku máte odhalenou jednu lokaci a ty další, ty jejich efekty se odhalují v průběhu kola. Takže já si tady nahodím Quicksilvera, který bude mít plus 1 síly. Tahle ta kartička je super, hraju ji sám, protože vždycky v prvním kole ji dostanete. On má speciální schopnost, že ji máte vždycky ve startovní ruce, takže v prvním kole, kdy máte jenom jednu manu energii, to je jedno, tak vždycky máte co hrát, jo, což je super. V šestém kole Valut se zapečetí a nemůžeme v šestém kole tady hrát karty, takže něco málo chceme naházet tady dopředu, že jo. Meduza. Některé karty jsou trošku silnější, nemají žádné speciální schopnosti, to je celkem v pohodě. Jo. Tak. Tady máme třeba další moji oblíbenou kartu, Mr. Fantastic, který dává ongoing efekt, že on má sám sílu 2, ale potom dává 2 na sousední lokace, takže když já ho zahraju na střed, tak on mi dá 2 sem a 2 sem. Je to super, když máte nějakou lokaci, kde nechcete přímo hrát karty, protože ne všechny efekty jsou pozitivní. Můžete mít lokaci i s negativníma efektama. Na to jakože je třeba dávat pozor, takže já nahodím, hele. Tady, proč ne? Máme Punishera, který má efekt, že za každou kartu na protivníkové straně má. Navíc něco málo, takže to nahodím sem. Jo. Tak, on má 12. Ale už tady nemůže nahrát žádnou další kartu. Vy máte jenom 4 pozice. Já můžu sem něco zahrát. Abych si to pojistil. Dobře, takže já dám Abomination zde, protože 6. kolo tady. Dobře, on to nezahrál doprostřed, to nevadí. Tak, teď má sílu 5. Tady už se teďko hrát karta nemůže, protože je to střed. A tady, když já zahraju Hulka, tak jsme vyhráli 2 ze 3. Je tady super mechanika na remízy, kdy když každý z vás má jenom jednu oblast, řekněme, a ta třetí je remíza, tak se počítá, kdo vyhrává o více bodů. Takže opravdová remíza, která tady je, tak se nestává zas tak často. A pak další super mechanika, kterou nám myslím vysvětlí teď nebo posléze, je, že vy si můžete vsadit na své vítězství. Když to jde dobře a jste si jistí, že vyhrajete, tak v podstatě snapnete. Marvel Snap. Tak v podstatě snapnete a vsadíte víc pointů na to, že vyhrajete. A když potom prohrajete, když vám to nevyjde, tak přijdete o více pointů a padáte víc v žebříčku než normálně. Je to
high risk, high reward mechanika a přidává to tomu takovou jakože špetku koření. Jo? Je to, že když vyhráváte a drtíte to, tak na sebe samozřejmě vsázíte jako blázen. Váš soupeř to musí potvrdit nebo retreatnout, když to potvrdí i on, tak se to zase zdabluje. Když to nepotvrdí, tak je tam jenom jako ta vaše sázka. A nebo může retreatnout a v tom případě přijde jenom o úplné minimum. Jo, že to vzdá. Ale když do toho jde, tak potom je to docela jako finta, no. Tak, naše kartičky. Tady si můžeme editovat náš deck, kdy máte všechny vaše karty zde. Jo, já vím, já si ho vyhodím a Sentinela si tam dám, protože to vám dává karty do ruky, to je docela dobrá věc. A teď můžeme jít hrát. Výborně, ale mě to nepustí ani do shopu. Zatracené tutoriály. Tak. Hrajeme už, myslím, proti hráčům teďko. Nebo ještě ne. No, uvidíme. Tak, dostaneme kopy kartu z ruky, výborně, my jsme dostali Quicksilvera, kterého už máme, což není úplně jako dobré, ale nevadí. A tady je právě ta snap mechanika, která zatím pro nás není dostupná, protože se stále učíme, výborně. Tak, Quicksilver proti Quicksilverovi, proč ne, on musel dostat Punishera nebo něco. Jo, on reveal efekty se stanou dvakrát na téhle té lokaci. Já to zkusím risknout. Já nemám tady tyhle karty rád, protože vy musíte odhadnout, kde bude soupeř hrát svoji další kartu. A právě, a když vám to nevyjde, tak sice jsme zahrali Starlorda, ale on nedostal buff, jo, což je takové jako nemilé. Squirrel to each location, dobře. Takže máme Squirrelky, já můžu vzít a zahrát tady Punishera, protože on tady má 3 karty, takže já budu mít sílu 5. A pokud se ještě něco přihodí, tak jenom dobře. Tak, tady nic, Sentinel, v pohodě, 2, 3. Ale ty kola utíkají strašně rychle. Vemte si, že už máme 4. kolo, tak bude jenom 5. Jo, já si nahodím tohle, protože tady to můžeme a řekněme, že chci hrát Sentinela, protože proč ne? To mi dá kartu, dá mi to vítězství tady v téhle z té lokaci. Meduza dostane bonus zde. Navíc má on reveal efekt, takže se jí to zdabluje. Parada. Tak. Teď vyhráváme tady. Tady prohráváme. Tady zatím hrát nic nechci. A já si zahraju Abomination a zahraju si to zde. Tak, on má tady 4, teďko budeme moc spočítat, jak tady dostaneme to vítězství snadno. Meduza, jasně, že on má 12. Jo, já tady potřebuji dostat 3 power. Aby byla remíza, když tady zahraju tohle, tak mám 4 power. Tady hrát nic nechci, protože bych mu bufnul Punishera. A ještě teoreticky, tím pádem já vyhrávám tady, on musí něco udělat zde, jo. Vyhraju tady a já si pojistím, že vyhraju tady. Teoreticky. Ty veverky nám zacpaly docela dost boardu. Ale zase, to nemusí být špatná karta, protože vy můžete hrát někoho, kdo tyhle styly jedničkové bufuje, že? Tak. On tam zahrál Hulka, ne? Ne. OK. White Tiger, to je dobrá karta. Ale my jsme vyhráli 2 ze 3, takže pohoda, protože jsme si to spočítali, protože on si to zacpal slabýma potvorama a tím pádem vítězství je naše. Tady jsme postoupili na rank, Abomination dostane upgrade, máme tady tuhle měnu, prostě upgradeujeme jak urvaní. Máme Framebreaker, krása. No a tady právě přes tohle si odemykáte nové karty. Vy když upgradeujete ty vaše stávající, tak získáváte nové. Získáváte nové karty, získáváte nějaké bonusy, kredity a tak dále. Tady je ten základní balíček. A potom... Ono se to tváří, že je to random, ale já mám podezření, že to až tak random není, protože věci, co jsem potkával,
jakoby dřív, tak jsem potom sám, že jo, dostal. No nic, mrkneme na to. Máme tady jakési nastavení, to je úplně primitivní hra na telefony, co byste chtěli. Jedny kredity, dobře, tady půjdeme až pak. Jedny kredity, za které si právě vylepšujete vaše postavy, zlaťáky, za které si kupujete kredity a tak dále. Tady si můžete jakoby followovat různé média, pokud jste na tyhle ty věci. Co vás ale bude zajímat, jsou mise, které vy si můžete refreshovat za zlato, abyste jich měli víc samozřejmě, ale normálně vy dostáváte jakoby dvě mise co 8 hodin, takže úplná pohodka, můžete jich tady mít až 6, takže když jeden den nehrajete, tak se vám to tady nazbírá a tím, že jedna hra trvá 3 minutky, tak za 10 minut máte splněné mise, abyste měli klid a nepálili se vám, jo. Potom tady jsou jakoby větší mise, když hrajete nějaké dlouhodobější, jmenuje se to Season Chapter 1, pak jsou tady další chaptery a tak dále. To vám od Demika, to vám dává jinou jakoby měnu a vy si s tím potom odemikáte, což já ještě nemám dostupné. Máte weekly challenge, taková klasika si myslím. Jo, není to nic, není, jo, tady to je season pass. Za tohle si vy odemikáte různé kosmetické věci, ale jsou tady i buffy. A když si to samozřejmě zaplatíte, tak těch odměn z toho season passu dostáváte více. Jo, když hrajete free, tak některé věci přeskakujete. A když tak máte všechny odměny. Tohle to není nic, co by jsme už neviděli. A jak už jsem mluvil, tady tenhle ten model je celkem fajn, je celkem přívětivý. Dostanete vždycky nějaké kredity. Každý den zdarma, tady můžete nakupovat tím pádem nějaký welcome bundle za $3. Hej, proč ne, ale proč taky jo, že jo. My co hrajeme karetky free to play a nesypeme do toho prachy, ale jen svůj čas. Tak je to pohoda. Můžete si koupit nějaké alternativní vzhledy na vaše kartičky, ať už tady máte nějaké vyloženě komiksovky nebo pixel artovky nebo různé další věci, jo, Quicksilver, když to aby vypadal jak z 8 bitu, tak si ho pořídím. Sice za 700 zlata, když se podívám, kolik je 700 zlata, můžete si jednou za pár hodin updateovat karty, jenom za tady ty kredity, nemusíte k tomu mít tu druhou měnu. Nedoporučuju to dělat, protože ty kredity vám dojdou a tady ten upgrade je vždycky dražší, než když používáte oba zdroje. Jo, takže tady s tím opatrně, jenom když byste měli kreditu fakt hodně a neměli jste zdroje z hraní, myslím tu energy, nebo jak to tady bylo, kde to tady je. To můžeme se na to podívat na nějakou, jak to přesně vypadá. To bylo tady, jo, tady v tomhle. Tady toto, boosters, jo. Tady s tím opatrně, tuhle tu věc dostáváte za hraní a dostáváte to tady z těchhle z těch věcí, z collectors. A když používáte jak tady tu energii, tak kredity, tak ty vylepšení karet jsou vždycky levnější. Takže já jsem vzal a utratil jsem, říkal si, ježišmarja, upgrade jenom za kredity, úplně super, jsem to tady klikal jak drak. Abych si otevřel pár karet o chvilku dřív. A pak mi ty kredity došly a neměl jsem na upgrady společně s tou energií, jo. Je to na zvážení, já už bych to teďko tady neutracel, jenom vyloženě říkám, kdybych těch kreditů měl hromadu. Tak jo, no a když se podíváte, tak v podstatě tady jeden ten alternativní look, tak stojí $10, když byste chtěli jenom ten. Samozřejmě potom to leze dolů, můžete dostávat množstevní slevy. Fuj, nedívat se vůbec na nějaké zlato. No a tady, řekněme, dvojku dávat za kredity a boostry. Ne, děkuji. Jo, já si tohle z toho radši nafarmím, sice mi to bude trvat něco málo déle, ale... Já ten čas mám, že jo. A hraju to, když někam cestuju, nebo tak. Takže fajn. Máme tady on reveal, ongoing efekty, best ability, discard, move a destroy. Jo, takže řekněme 5 abilit, které karty můžou mít a potom jsou karty bez abilitky. Docela v pohodě, snadno se v tom orientujete a většinou si dáváte balíček na jednu z těch 5, nebo na jednu z těch 5 schopností. Já aktuálně hraju ongoing deck, to znamená mám tam Punishera, mám tam, toho jsem vyhodil Ironmana, Halka už tam taky nemá, mám tam pár pěkných karet,
které, když se to dobře nakombí, tak celkem funguje. Když se to nenakombí, no tak překvapivě to nefunguje. Ale to už k tomu patří. No, a jo, a poslední věc, můžete si vybrat tady váš vzhled a můžete si potom vybrat i cardback. Dobré, tak to už máme, tak to jo. Problém je, že na tom Steamu tak to fičí v okně, je to navíc beta, takže jsem musel schovat ten, musel jsem schovat lištu a tyhle ty strandy, ale jak říkám, já to hraju na telefonu. OK, jdeme dál, dáme si ještě pár her, odemkneme si pár karet, dopravíme si balíček na něco, ať dostanete lepší představu, ať nám hra vysvětlí, co je to ten stav. Já myslím, že to můžete dělat až na ranku 10, jo, tak. Lokace se vždycky generujou náhodně, což zase dává té hře takovou jakože dynamiku, že nikdy nevíte přesně, co tam bude. A navíc bacha na to, vy můžete mít balík na ongoing a dostanete lokace, které ten ongoing buffujou. Jo, ale můžete mít taky ongoing balík, a budou lokace na reveal. A potkáte reveal a ten borec vás přijede, protože ty lokace ho boostujou. Tenhle ten prvek náhody by někomu mohl vadit, protože ať už ten balíček máte jakkoliv poskládaný, tak ty lokace to ovlivňují docela dost brutálně. Jo. Takže po třetím kole prohrávající strana dostane... Dohrávající strana dostane shooter. To stane shooter, výborně. To mě tam jedno. Tak, teď máme čtvrté kolo. A kdokoliv tady vyhrává po čtvrtém kole, tak dostane karty. To je velice milé. Naházíme to sem. Se bufne, Punisher, jasně, takže asi bude vyhrávat on ne. Takže dostane karty. V pohodě, má asi širší výběr, ale tak to je něco, co to. To je něco, co s čím dokážeme pracovat. Tady nahodíme Abomination. Tak si nahodil tady. Já už tohle to dropuju, to nechci. A teď on bude mít 100% Halka. A je otázka, jestli ho nahraje, jako zahraje sem. Nebo sem. Víte co? Já to zkusím trošku jako... Hulk mi dá, že budu mít 19, takže já tady 100% vyhraju. A on když zahraje Hulka na jednu z těch dvou lokací, tak já ji prohraju, ale vyhraju ten zbytek. A on toho Hulka 100% bude mít, protože má o dvě karty víc. Takže já dropnu tuhle lokaci, jednu z nich, ale vyhraju tuhle, takže pořád budu na vítězné vlně. Pořád vyhraju 2 ze 3. A když on bude chtít bufnout tohle, tak mu to vůbec nepomůže, protože on si to sice zdvojnásobí, což je krásné, ale já jsem vyhrál 2 lokace ze 3 a vítězství je moje. Jo, ale tohle bylo nejméně riskantní. Takže tady musel zahrát, že jo, 7 bodů, tady musel zahrát 6 bodů. A to s 6 manama, nebo s 6 manou. Jo, tady jsou právě ty zdroje. A vidíte, že to stojí 25 místo 50, to první vylepšení. Takže pohodka. Nechci říct, že to vždycky stojí polovinu, myslím si, že ne. Tam potom jde trošku jiným poměrem. Ale aktuálně... Tak, super. Upravíme si asi balík. Já tam nemám totiž žádné dobré 4. Vyhodím Starlorda, protože ho prostě nemám rád, nebo ho neumím hrát, nebo já nevím. Tak. Já to tady trošku poladím. Aktuálně nemáme dost věcí, abychom to tady mohli hrát jako hromadně, jo, ale řekneme, že chceme hrát Jessiku, že Jessica je super. Chceme hrát Sentinela, protože to nám dává karty. Chceme hrát Quicksilvera, protože to je vždycky něco, co můžeme mít v tom balíčku. Tak, když nebudu hrát jedničky, tak nepotřebuju buff. Můžeme hrát Meduzu, to je dvojka, dobrá. A ještě potřebuju 5 karet, no tak tady stejně potřebuju jako naházet, jo, ale... Nahodíme tady Tinks. Trojku mám jenom jednu, takže tady nahodím tohle, v podstatě. OK, nahodím tady jedničku a nahodím tady bufování jedniček.
Něco takového. Takže jsem vyhodil Ironmana, protože nemám dobrý karty, které by on dokázal posilovat. Vyhodil jsem Star-Lorda, protože s tou kartou já neumím pracovat. Já nikdy neodhadnu, kde ten chlapec to chce házet. Jo, takže tady jsme splnili něco málo. Zde. Tím pádem, když to zavřu, začne mi to blíkat tady, že si mám vzít odměnu. Ještě Moment. Změna, dostali jsme Antmana. Takže vyhodíme Miss Knight. Dáme si Antmana, protože Antman má potenciál na 4 sílu. Za jedna many. Energie, dobře. Tak. Jdeme na to, co tady máme pěkného. Jo, z Quicksilver hnedka vždycky máte na ruce, takže vždycky máte co hrát. Ruiny nedělají vůbec nic. Dobře, tak já to začnu hrát v prvním kole. No má taky Quicksilver, klasika. V druhém kole Meduza. Tak, dostaneme kartu. OK, dostaneme tohle. Což potom teoreticky chceme hrát Punishera možná. Meduza, jasně. Teď ze začátku jsou ty balíčky úplně vtipné, protože všichni hrajou stejné věci. Karty, co stojí jedna, tady nemůžou být hrané, jo? Tak. Budeme předpokládat, že se řežeme o střed, ale neřežem se o střed. A tohle je právě karta, kterou chcete hrát do prostřed. On se připravil o dost věcí. Já si nahodím, že si dám tady Jessiku. Jessica má schopnost úplně dobrou, že když Punisher, tak dropneme tady tohle, proč ne? A Jessica má schopnost, že když nehrajete kartu zde, když tady nebudu teďko v pátém kole hrát kartu, tak ona se bufne a bude mít 8. Což je na čtyřkovou kartičku úplně skvěle. Tak, pětka. Zahraju to tady. A protože mám hodně jedniček, mám dvě jedničky, takže zahraju tebe jako bufa. Enter. Takže budem vyhrávat zde, že tady jsem si to bufl opět, nebo respektive bude tady remíza. Ne, protože já mu bufnu Punishera, jasně. Tak, Iron Man, OK, tím pádem tady to dropuju. Tady mě to nezajímá. A teď je otázka. On když zahraje Hulka. Když zahraje Hulka zde nebo zde. Tak to je takový jako vtipný. A když zahraju tohle, ještě tež mám 16. To Hulk, OK. Když zahraje Hulka, budu mít 11. A on bude mít 20. Takže já musím zahrát sem Hulka. Přesně tak. Bylo to riskantní, za něho bylo lepší hrát tady, nebo bylo takové trošku triky. Protože tady záleželo, jak to odhadne člověk. A výborně, Hokaj hodil level. Jo a teď za 50 v podstatě tady jdu a za to, že jsem zahrál pár zápasů, mám bufnuté dvě karty. A chci se dostat na Mr. Fantastika určitě, protože toho do balíčku chci určitě. Tak, další kola, další tady. Upgrady, všecko tady blíká, všecko tady svítí, na všecko máme klikat. Tak, další kredity. A jdeme na to, další hra. Mě to prostě baví, je to taková rychlovka. Jo, jedete někam v tramvaji nebo něco, máte 5 minut, čekáte na někoho. Naprosta parada. Tak, jedno tohle kolo. OK, takže já zahraju Meduzu. On taky hraje Meduzu, jasně. Já zahraju Meduzu, on zahraje Meduzu, jak nám to krásně funguje. OK, takže máme, vidíte, a teď je právě super věc, že já sám tady mám Kazara, což je prostě nějaká přesmička na Tarzana, nevím. A všechny jedničky budou mít bonusy a to je jako psycho. Já si tady ještě nahodím Antmana, kterého tohle z toho buflo jako lokace. Tak mám 10. On má 6. Karty mají plus 5 power, tak to je docela drsné, no.
To jsem, tady chcete hrát právě jako levné karty úplně brutálně, protože tady se to kupuje, on tady má plus 10 power za ty karty. Tak, čtyřkou, já tady dám ale česiku. No a to je právě zase karta, která chce být sama na lokaci. Protože má ongoing efekt, když tam je jenom jedna, tak má plus 5 power a to je 11 power za 6 many. Nebo za 4 many teda. To je psychověc. Tak. Teď já chci dát tohle, protože to mi bufne jak raptory, tak tady. Jessica se bufne teď. Ona se bufne plus 4. Tuhle lokaci já dropnu. Já čekám, jo přesně, on tady potřebuje hrát věci Ironmana krásně, jo, ale... Já mám buf tady. Takže mám 13 proti 6. A teď tady tohle neporazím 40. Takže já zahraju Hulka a zahraju ho zde. A teď je otázka, jestli on má něco silného za 7 energy nebo za 7 síly, co by nahrál Taric. Protože jestli jo, tak je problém a máme první prohru. Ne. Zbytečně zahrané. Zase, Hulk, proč? Jako je krásné, že tady máš 72 sílu, ale to není... to nic. Musíte to brát tak, že na nízkých hrancích budou hrát lidi, co úplně karetky jako ne to. Co úplně karetkám neholdujou. Třeba. A jenom mají rádi Marvel. Tak, já tady mám bonus za... Mám tady bonus za rank. Mám tady bonus někde za mise? Jo, mám tady mise, takže si splníme mise. Vidíte, že to jde rychle, měl jsem tady 4 mise, už tady mám zase jenom jednu. Už tady mám zase jenom jednu, jo. Já potřebuji tohle, já chci mistra Fantastika, takže potřebuji vylepšit ještě jednu kartu. Nejlepší je, že ta hra vám řekne, kde máte co nového, kde máte co neodkliknutého, kde jste něco dostali. Máte tam noticky, takže nic nemyslete. Strašně dobře se tady hledají ty věci. Nebo jedna věc se tady dělá blbě, ale k tomu se možná dostaneme. Jo. Reveal efekty se stávají... Se stávají dvakrát na té lokaci. Takže já budu chtít hrát reveal efekty tady. Jenže já mám samé ongoing, já nemám žádné dobré reveal. Akorát na sentinela, takže můžu... Zumět hromadu sentinelů tady, jo. Jo, na patém kole se to tady rozstřelí, což je geniální teda. Což je geniální. Tak, dostaneme sentinely, můžeme začít hrát. Meduza, to je právě to. Ta meduza se ti přehodí na radnou lokaci, protože tam hraješ teď. Draw a card. Tak, máme Hulka, máme tohle. Já si nahodím tady Punishera, já mám Punishera dát teď. Tak, draw a card. Čtyřku, zahrajeme tady. Tohle se ti přehodí, to znamená ta meduza má ongoing nebo reveal? Ne, ona už zůstane bufla, ok. Ona už zůstane bufla. Tak, máme 5 kol. Já si tady dám Hawkeye. A já v podstatě můžu tu meduzu přehodit. Ne, protože já když si to tady zacpu. Tak. Já to nemůžu hrát. Jo, vy si to můžete rozmyslet, jo. Takže já to dám sem a dám to sem. No a ty se pohneš zde. Nemůžu snapovat. Mravenec. Dobře. Tak. Tyhle se vyhodí někam dopryč. OK. Tady mám 14.
Já tady potřebuji zahrát kartu, aby tenhle dostal plus 2, takže budu mít 11. Tady vyhrávám. Takže já tady dám meduzu, protože meduza je easy. Tady dám tebe a tady nahodím ještě sentinela. Tady budu mít 7, tady budu mít stejně jak ty. A pak záleží, kde ty nahraješ, jako zahraješ karty. Dobře, naprostřed tam bude Hulk, ne? Ne, meduza. Okay. Má druhou meduzu? Počkáme, to je moje meduza, už se blbnu úplně. To má Hulka. Tak. A moje victory, a to je právě to, že já jsem vyhrával tady o 6, on tady vyhrál o 5 a tady jsme měli remízu. Jo? Takže vlastně, každý jsme, tady byla remíza, to se nepočítá. On tady vyhrál o 5 síly a já jsem vyhrál o 6 síly. A vítězství je moje, nice. Tak. Ant-Man, ten dostane buff. A tím si odemkneme mistra Fantastika. Hnedka ho švihnem do balíčku. Ten je prostě moc dobrý. To je za 3 many 6 síly a ještě to kryje docela dobré věci, jo. Takže... Tak. Mr. Fantastic. Za koho já ho vyhodím? Za tebe. Protože ten má 4 síly a ten má 6 logicky, jo? Takže chceme hrát toho lepšího. A plus ongoing efekty fungují krásně. Ale bacha! Oni existují lokace, které vám buffujou postavy bez žádných speciálních schopností. Takže na tom taky dokážete solidně jako zhořet. Třeba Hulk žádnou speciální schopnost nemá, jo. Jo, plus 2 power. Takže tady chceme rvát úplně všechno, protože do 5. kola ideálně to tady zaplacnout, protože to dostane plus 2 power. No, takže to je Quicksilver, hele, už tady jedna, první pozička. V 5. kole karty musí být hrány zde, ok, to nevadí. Dáme si Ant-Mana. Tak. Meduza, jo, to je, Meduza je super, ale... Nemůžeme hrát kola tady po 4. kole, takže dáme sem. On to tady bude chtít. Teďko. Čtvrté kolo. Já tady nacpu Jessiku. Protože v 5. kole tady můžu hrát zde. Budu mít sílu 8. 10, protože Mr. Fantastic. Teď mi to říká. Bacha, jako pak už tady žádné karty nezahraju. Ah, sakra, Star-Lord. Už tady žádné karty nezahraješ. 11, já mám míň. Tak, teď v 5. kole musíme hrát tady. Takže já chci tohle. Tady dostanu buff, on ten buff nedostane. Tady jsem prohrál, jo, protože tady já nejsem schopný udělat 11. Prostě nejsem. Tím, že měl Star Lorda. Tady je Iron Mana, jasně. Tak, tady mám 9. Teď je otázka, co tady chceme udělat. Tady asi nevyhraje, si myslím. By musel dát Hulka. A když já dám tohle a tohle, tak to bufnu. A to nebude stačit na Hulka, ale. Ale on bude chtít hrát tady, protože má Iron Mana. Dobře, tak nic. Či to nestačí, yes. 6, 14, 23, je to tam. I když s tou pravou lokací tady to vyhrál dobře. Mě nechal vyplitvat kartu, kterou jsem mohl hrát tady, že jo? Tím pádem by tady měl vyhrát 11 k 0, ale já bych měl jistotku, že mě Hulk v posledním kole neto. Takže, kde jsme to byli?
Dáme si ještě jednu, dvě, tři gamesky. Klasika. Já chci ukázat jednu věc, co mě jako vadí, ale to je, protože jsem starý a slepej. Takže k tomu se dostaneme možná teď. A právě, jo, říkám, ne všechny lokace jsou pozitivní, karty mají minus jedna power zD. Proto je super mít třeba karty, které ignorují tyhle ty efekty. Nemůžou být debuffnuté, nemůžou být zabité. Nebo mít mistra fantastika, kterého můžete nacpat tady. Kterého můžete nacpat doprostřed a jste úplně vysmátí. Protože vám tady dá dva vítězné body a soupeř tam musí nacpat aspoň tři, aby měl remízu. Oh, bacha, houkaj. Pany houkaj, co tam jako vymyšlíte za blbostě? Jo, když budete hrát tady kartu, dostanete kopii do své ruky. Výborně. To není špatné, protože já tady můžu nacpat meduzu. No, proč to hraješ tady, to nevím. Au, a ona dostane na bu... To je psycho. Mrkejte na to, ona tam, já dostanu vlastně kopii nabufované meduzy. No, tak to tady naházím, to bude mazec. Teď mi tady ten Quicksilver blokuje slot, chlapec jedna šikovna. Jo, to je přesouvající se karta, tam klidně hrej. To má dva síly, to si klidně můžeš mít, kolikrát chceš. Sentinel, jo, meduza, mrkejte, úplně geniální. Tak, já můžu sem nahrát meduzu. Ale já tady zahraju Jessiku, protože Jessiku chci zahrát jenom jednou. Já nemám zájem hrát tu Jessiku víckrát. No, tam se klidně přesouvej, tam dostaneš takovou čočku, ale pustil střed. Teď konečně jsem vypekl s tím Star-Lordem. Teď jsem vypekl se Star-Lordem, teď bych mohl si hodit tady mistra Fantastika. Ale já bych nejradši, tady hodíme tebe. Nebo ne. Já bych tady mohl hodit mistra Fantastika. A ne, já potřebuji tady zabírat. OK, takže tohle a tohle. Proč ne? V příštím kole tady dám Tink. A dám tady meduzu na střed, takže střed bude můj. Tady to nezvládne jako vy to vysekat, to bude v pohodě. Tak máme 7 na 4. Klidně hraj věci tady jako. Tak, teď já si musím spočítat, jestli já to dokážu porazit nebo ne. Mně stačí jenom jedna power. Jako kdybych chtěl být hodně jako vysmaty, tak vezmu, nahodím mistra Fantastika zde, tím vyhraju tuhle tu stranu. Tady se bufnu. OK, dáme mistra Fantastika. A on stojí 3. A tady bych mohl 5 zahrát. Ne. Jo, takhle. Tady to vyhrajeme, to je lepší play. A tady dáme za 2 many 6. Tady nechci hrát, abych mu nebufoval Punishera. Jo, vítězství je moje. Vítězství je moje a to, že mi Hulk sebere střed, je mi jedno. Protože 2 ze 3. Protože 2 ze 3. Pecka. No dobré, tak ještě nemám to, co chci ukázat. Potřebuju ještě něco málo vyhrát. Potřebuju bufnout jednu kartu a nebufnout ji hned po hře. Potřebuju se dostat do Cardmeny. Karty tady bez abilitky mají plus 3 power. Což jsou v podstatě všichni tady tihle z 3. Jako mít tady 15 halka. To je hodně cool. Ale na druhé, třetí kolo nemám co hrát. 4, 5, 6 mám fakt silné. Jo, ale Quicksilver má abilitku, víš? Že on má tu abilitu, že ho máš na ruce. Jo, karty tady nemůžou být zničené. Nečekám destroy balíky zatím. Právě. To musíme dropnout. To je právě dobrá karta zde. Protože nemá abilitu.
Tak, dostali jsme trojkovou kartu. Destroy all one cost card. Dobře, s tím počkáme. A sakra. Kdy tady bude hrát ty halky a podobné blbosti. Takže já budu mít 9. Punisher. To je dost dobrá věc, jako. Se to tady trošku buglo. Takže máme 9. Můžu hrát tady kartu a tady kartu. Trošku to zkusit vyhrát. Vítězství zde. A sakra, ten Star-Lord, já nevím, proč to vždycky proti němu takhle projedu. Tak, jak to teďko tady můžeme udělat? Můžu tady zahrát Meduzu a můžu zahrát jednu 4. Meduza mi dá 4, budu mít 14. Tady a tady, když zahraju... Tady bych potřeboval 6. To znamená tebe. Počkej, ale já mu můžu zabít ty jedničky. Okej. Tady dáme meduzu. Tady ho dávat nebudu, to by bylo plitvání. Já to zkusím dělat takhle. Jdu za bonus. No počkat, tady vlastně, že nemůže být zabitá ta karta. Čtěte popisky, ale zase jsme vyhráli 23, i když se to zahrál úplně v době. Jo, a to je právě ta lokace, o které jsem mluvil. Aha, výborně. To je přesně to, co jsem chtěl ukázat. Tak. Někdy, jo, když řekněme to hrajete na mobilu, tady to je vidět, ale třeba na mobilu, když máte vylepšenou kartu a nemáte ji vylepšenou po hře, nebo nemáte po hře ten speciální boost a máte jenom kredity, takže jo, tu kartu potřebujete vylepšit později. A teď těch karet tady máte 40 a nepamatujete si to, tak najít, která takhle jako blbě svítí a občas tady vyjede taková zelená šipka, je pro starého člověka jako jsem já dost problém. Jo, někdy jako to hledám, že to scrolluju nahoru a dolů, tam a zpátky 4x, než to najdu. Ale samozřejmě to je můj problém, čistě jenomže já jsem slepý. Jo? Ale je to taková, kdyby to svítilo víc, nebo kdyby se to tady dalo nějak vyfiltrovat, což jsem ještě nepřišel na to jak, tak by to bylo super. Možná když new to nejsou, když dáte upgrade, nevím. Pokud víte, jak vyfiltrovat karty, které můžete vylepšit, a to je ještě další věc. Ta karta vám svítí, když ji můžete vylepšit, to znamená, máte tady ty potřebné boosty a máte kredity. A pak vám ještě jako svítí trošku míň, ale jenom trošičku míň, když ji můžete vylepšit, ale nemáte na to ty věci. Což je občas docela solidní maglajs. No nic. Tak jo, já si myslím, že jako ukázka super. Za mě můžu Marvel Snap doporučit, na těch mobilech určitě. Superově se to tam ovládá, máte populární Multiverse, i když já jsem nové Marvelovky kromě Deadpoola neviděl snad 10 let. Od Avengers 1. Všecko, co bylo potom, jsem viděl Deadpoola akorát, myslím. A možná Doktora Strange prvního, jestli byl až po Infinity War, vůbec nevím. Asi jo. Každopádně, díky, jestli jste se dodívali až sem a příště zase. Čau.